Vážení diváci, tak já vás opět zdravím po velice dlouhé době u takového netradičního videa, na který na mém kanále nejste úplně zvyklí, ale občas už jsem takový nějaký videa dělal. Jedná se o video, který bude mít opět za účel zdokumentovat aktuální stav trati 018 Schocně do Litomyšle, takže se můžete se mnou teďka prostřednictvím tohoto videa projet po této trati tam a zpět. Já jsem sice říkal na začátku, když jsem začínal dělat tyhle ty videa, že to budu dělat jednou za čtvrt roku, jednou za půl roku. No, nakonec se ukázalo, že jsem udělal pouze 2 videa a pak už to bohužel nějako nedopadlo. Trošku jsem se potýkal s technickými problémama, protože kamera, kterou používám pro natáčení, tady nám zrovna posunou, kamera, kterou používám pro natáčení, což je kamera GoPro, která je jinak skvělá, co se týče stabilizace, co se týče velikosti a celkově těch možností, které ta kamera nabízí, je super rozhodně. Ale pro natáčení dlouhých videí to prostě není, je to akční kamera a to má prostě svoje určité nedostatky. Jedním z hlavních nedostatků, který jsem tady na mašině, nebo při použití na mašině vypozoroval, tak je to, že se strašně přehřejvá. A pokud ji máte za sklem a je trošku slunečný počasí, tak to bohužel ta kamera nezvládá, ať si tam nastavím jakýkoliv nastavení, tak prostě dochází k určitým problémům s přehříváním, kamera se vypne po čtvrthodině a můžu tak začít natáčet znovu. No, takže kdybyste náhodou někdo měl tip na nějakou kameru, která by byla dobrá kvalitou obrazu, stabilizací, zvládala by třeba i natáčení v noci, protože to zrovna ta GoPro kamera neumí, tak uvítal bych nějaký tipy, protože já bych určitě rád natáčel z práce víc videí, ale tohle to mě bohužel tak nějak trošku limituje. Každopádně, jak vidíte, tak natáčím, zase teda GoPro kamerou, takže doufám, že to bude fungovat všechno bez problémů. Já jsem se rozhodl, že to tentokrát natočím trošku jinak, než jste byli dosud zvyklí u těch mých videí. Je to točený tak, že samotný záznam jízdy jsem točil bez komentáře a komentář dodělávám zpětně, když to video stříhám, takže to nebude úplně aktuální komentář v rámci té jízdy, ale já si myslím, že to vůbec nebude vadit, aspoň se tady budu moct trošku víc soustředit na ty věci, které se kolem trati nebo na trati změnily a které jsem se třeba nemohl věnovat z důvodu svých povinností při řízení. Takže si myslím, že by to mohlo být zajímavější. Já jsem teda dal i na internet otázku, zda tomu ten komentář vůbec chcete, protože někdo třeba preferuje videa bez komentáře. Tahle možnost tu pořád je. Všichni, kteří teda odpověděli, tak napsali, že komentář u toho chtějí, takže ho teda nakonec dělám. Ale každopádně, pokud by tu byl někdo, kdo by si chtěl jízdu vychutnat nerušenou těma mýma kecema, tak určitě není problém dělat jako speciálně ještě verzi bez toho komentáře. Jo? Video mám sestříhaný, takže není problém prostě ten komentář utlumit a nahrát vám to bez toho komentáře na ten YouTube taky, jak si každý vybere. Ale to už, když tak napište do komentářů pod tohle video, jak byste to chtěli, nebo jestli vám to takhle nevadí, tak ty moje keci můžou být třeba pro někoho zajímavý, pro někoho třeba ne. To už nechám na vás, určitě se vyjádřete v těch komentářích. No a co se týče teda dnešku, vidíte, že jsem si vybral teda neúplně typický den pro natáčení, protože já jsem vždycky zastával názor, budu točit za slunného dne, jenže jak jsem říkal, přehřívání a podobné problémy s kamerou, i co se týče, když je přesvícený to prostředí, tak to potom ta kamera tak trochu jako stmavuje obraz, to se nějaký moc nelíbí. Takže nakonec jsem se rozhodl, že to tentokrát udělám. I z toho důvodu, aby to bylo trošku jiný pro vás, a to teda za deštivého dne. Pro změnu. Takže bude to takový trošku zase jiný než ty předchozí 2 videa z téhle trati, aby to nebylo po každý stejný. Tentokrát to máte za takového uplakaného dne, což má do jisté míry taky svoje kouzlo. Já osobně jako strojvedoucí třeba za deště jezdím mnohem radši, než když svítí sluníčko, protože mimo jiné taky regionovi, na který teďka aktuálně teda sedíme, tak regionovi nemají úplně výkonnou klimatizaci na stanovišti strojvedoucího a jakmile začne trošku svítit sluníčko, tak je tam docela nepěkný teplo. Takže já mám radši, když je takovýhle nějaký počasí, který tím sluníčkem úplně neoplývá a tím pádem není tady takový teplo.
Tak, teď nám odjíždí osobák, který teda paradoxně odjíždí dřív než rychlík, který měl jet před ním, ale rychlík je zpožděnej, což znamená, že tenhle ten úvod je taky trošku delší, protože čekáme na zpožděnej rychlík. Trošku mě to teda zaráží, že jako s tím osobákem nečekají, vzhledem k tomu, že v tom rychlíku může být někdo, kdo jede třeba do Zámrsku, což je další stanice za Chocní, kde rychlíky nestaví a chtěl by si tedy přestoupit na ten osobní vlak, aby se tam dostal, tak nevím, no ale chápu, že na koridoru prostě je velký provoz a tady to prostě nemůže dlouho čekat. No. To se bohužel netýká lokálek, jako je třeba právě tady lokálka Choceň-Litomyšl. Tady není problém čekat 5-10 minut na zpožděný rychlík a zkrátka se nehnete z místa, dokud vás výpravčí, nebo respektive dispečer v Praze, který to vlastně řídí dálkově tu Choceň, tak dokud vás zkrátka nepustěj. No a co bychom mohli tak na úvod, než vyrazíme na cestu, říct k trati? Hele, za ty 2 roky necelý, co jsem naposled točil to video, já jsem teda měl roztočený jedno video dřív, ale nějak se to nepovedlo prostě dát dohromady, tak už teda točím nový, ať je to aktuální. Za tu dobu se celkem jako pár věcí změnilo na té trati nebo v jejím okolí, ale že by to byly nějaký vyloženě zásadní změny, to si zase nemyslím. Tam akorát před Vysokým mítem, nebo respektive u Vysokého míta, tam vlastně přibyly nový návěstidla. Jsou to zatím jenom jako krycí návěstidla, takže se s tím jako do budoucna počítá, že by se to potom mělo předělat na vjezdový, cestový, odjezdový a takový, a že by se tady někdy v budoucnu na trati konečně nemělo jezdit podle předpisu D3, ale podle předpisu D1. Ono se to teda furt mění, protože každým rokem se mluví o jiné variantě. Nejdřív, že se to bude dělat do Litomyšle až ta D1, pak, že se to bude dělat jenom do Míta. No, nakonec zase je poslední verze ta, že se tady bude jezdit do 2 let pod ETCS, pod nějakým tím zjednodušeným formátem. Každopádně uvidíme, nechme to zatím bejt. Něco se chystá, protože už minulý rok se tady změnily zábrzdné vzdálenosti, posouvaly se některé návěstidla, měnily se v Mejtě návěstidla, ty, které tam byly ty krycí, tak se změnily za více znaky. Oni teda zatím neumějí taky pořád nic jiného než volno a stůj, co se týče těch krycích návěstidel, ale je tam necháno prostor pro více znaků, takže je dost možné, že právě oni to chtějí postupně změnit na klasický vjezdový, odjezdový návěstidlo. To se nechám překvapit, protože sám jako nevím, co se tady ještě dá očekávat, že by se změnilo nebo nezměnilo. Těch plánů je spousta, ale asi to brzdí finance, nevím. No. Jako do tohle já nevidím, já jenom vidím to, co se tady na té trati mění, respektive co se kolem děje, ale jako jaký jsou v plánu další nějaký věci. Vím, že se tam něco chystá, že se tam budou ještě měnit nějaký koleje, které tam ještě zůstaly starý, ale zatím se tady nic moc neděje. Tak, kolik nám ještě zbývá do odjezdu? Já na to koukám tady ze záznamu, ale ještě docela dost času, no. Ten rychlík byl docela zpožděný, takže ono to bohužel tady, myslím, nabralo nějakých 10 minut. No, takže krom těch nových návěstidel, nějaký, které tam přibyly v tom Vysokém mítě a změny těch zábrzdných vzdáleností, tam vlastně, co se ještě změnilo? Ve Vysokém mítě se změnily návěstidla pro samovraty, už jsou tam takový ty lepší, který nejenom, že jako umějí blikat bíle, ale umějí blikat i červeně pro případ, že by ta samovratná vyhybka nebyla přestavená do té koncové polohy. Pak se tam za mítem konečně začala stavět dálnice D35, takže tam se teďka podél trati docela motají nákladní auta a takový, takže tam to ostatně uvidíte, že tam chvilku pojedeme vlastně podél toho staveniště té dálnice. Tam u Žbánova tam by měl vzniknout nadjezd nad tratí, to jsem ještě sám zvědavý, jak to bude, protože vlastně dělat asi to za provozu nepůjde, že jo, stavět most nad tratí, plus teda další, a to bude přímo jako už ta dálnice samotná, překračovat trať a silnici 35,
tak to bude u Hrušovej, mezi Hrušovou a Cerekvicí. Tam vám to vlastně taky můžu ukázat, tam to mají zatím vykolíkovaný, ale u Čbánova tam už staví tu velkou křižovatku, kdyby teda měla být i vlastně součást té křižovatky, ta silnice, ten přivaděč, který povede přes tu trať a dojde teda pravděpodobně ke zrušení i toho přejezdu, co tam je u Čbánova. Hele, rychlík je tady, jsem ho slyšel brzdit, takže to už vypadá, že za chvilku pofrčíme. Takže těch změn, které se tady tak nějak jako postupně dějou, pár jich bylo, no ale zase nějaký výrazný změny, že by se tady něco změnilo k lepšímu nebo horšímu, asi ne, no. My tady jezdíme pořád s regionovama, ale už bychom se konečně brzo měli dočkat nových mašin, nebo staronových, dovezených z Německa, což jsou ty štádleři, řada 841 Regio Spider, který by měly být o něco lepší, no ale víte, jak to je, no. Když by to bylo nový, asi bychom si polepšili, ale vzhledem k tomu, že to nový není a že všechno jsou to ojetiny de facto, tak trošku z toho máme obavy, jak to bude jezdit, no. Zatím jsme na to moc chvály neslyšeli, ono se s tím jako dobře jezdí, jo, s tím štádlerem, ono už to má maximální konstrukční rychlost 120, jo, což tady ta regionová má jenom 80, ale to tady stejně na té trati zatím nevyužijete, dokud teda nezměněj ten předpis, podle kterého se tady jezdí, anebo se tady prostě nezavede nějaký jiný systém zabezpečení, pak by se tady asi dalo jezdit i rychlejc, jo, protože ta trať měla být údajně konstruovaná minimálně do toho mejta až na 80 km za hodinu. No a jako i to posouvání těch návěstí, jak jsem o něm mluvil, tak svědčí o tom, že tady zvedat rychlost chtějí, jo, snad někdo říkal až na 100, ale to si nevím představit, kde je, možná na těch rovinkách. Tak, rychlík odjíždí. Každopádně já na ty štádlery autorizaci mám, ale to, co přitáhli z Německa, to jako každý jiný. Jo. Každá mašina je prostě originál, takže já si stejně na to asi budu muset udělat autorizaci znovu. Mám z toho trošku obavy, ale hele, uvidíme, jestli nám to sem dají. Už v depu nějaký 3 nebo 4 v pardubických barvách jezděj, takže já očekávám, že by to tady se brzo mohlo objevit taky. Tak se nechme překvapit. No, každopádně, rychlík je pryč a máme to tam postavený, takže na návěstidle nám svítí návěst 60 a volno. Výzvuk pohotovosti jsem dal, tak můžeme zavřít dveře a jedeme. Já vám do toho teďka asi, nevím, průběžně do toho občas jako něco řeknu, když tam něco uvidím zajímavého nebo k čemu se budu chtít vyjádřit, ale hlavně si užijte jízdu, protože kdo ví, kdy sem zase jako s kamerou zavítám, respektive kdy se mě tady podaří zase někdy dotočit celou trať až do konce. Tak můžeme frčet. Jako jedna věc, kterou na té GoPro kameře obdivuju, tak je teda to, když jedete přes ty vyhybky a celý se to třese, hele, Pendolino jede. Jak se to celý třese prostě, jo, na těch vyhybkách, tak ta kamera, ten obraz prostě, to tak je vystabilizovaný, že se to ani nehne. Maximálně to můžete vidět na těch kapkách na čelním skle, jak se to třese občas, nebo na tom předním pultu, který je vidět ve spodní části obrazovky, ale jinak samotný obraz je krásně vystabilizovaný a to je jako obrovská přednost těch kamer od GoPro, jo. Jediný důvod, proč ji pořád používám. Najít nějakou alternativu, která by byla schopná natáčet dlouhý videa, natáčet za horších světelných podmínek a být takhle kompaktní, bylo by to super, no ale já bohužel o žádnej takové kameře nevím, nebo jsem zatím na žádnou nenarazil. Jinak tam jste před chvílí mohli vidět po pravé straně bývalou chocenskou výtopnu, která už se nevyužívá, stále chátrá, zatím za ty 2 roky, co jsem tady naposled o tom mluvil, tak se nic nezměnilo k lepšímu. Bydlej tam bezdomovci a všichni jenom čekají, až to vypálej, jo, protože každou chvíli se tam kouří ze střechy, mám trošku obavy, že ta historická výtopna jednou lehne popelem. Snad se to někdy změní a konečně se dočká nového majitele. Zájemci by tady o to byli.
No a protože vyjíždíme na trať, kde je jiný základní radiový spojení, tak musím provést zkoušku spojení s dedikujícím dispečerem. A kde je 15.008, zkouška spojení? Příjem. Jo, rozuměl, vyřilský konec. A tady vlastně ten dirigující dispečer, ten právě sídlí v Chocni a řídí tu trať D3 až do Litomyšle, plus tam má ještě na starosti druhou trať D3, což je z Chrudimi do Holic. No a krom dopraven jsou tady všechny zastávky na znamení, takže můžu klidně projíždět, ale tady je vidět, že je nástup, takže musíme zastavit, nedá se nic dělat, zpoždění nedoženu. Teďka jedeme v relativně klidnou dobu, blíží se oběd, takže nejezdí tolik lidí, ale jinak jsou tady zastávky, které jsou hodně frekventované, zejména tady Dvořisko, protože tady, jak je po levé straně, to je bývalý Orličan. Dřív se tady vyráběly letadla, teď už to samozřejmě Orličan není, je to vlastně sídlo několika firem, ale sídlí tam hlavně Kegel a ten vyrábí návěsy pro tahače. Což teda tady na té trati, tak mimochodem bych mohl zmínit, že jsou tady jako 3 takové velké fabriky. Ať už je to teda tady Kegel, tak ve Vysokém Mýtě je to bývalá Karosa, dneska Iveco Bus, kde se vyrábějí autobusy. A v Litomyšli bývalý Vertex, dnes Saint-Gobain. Všechny ty fabriky měly vlastní vlečky. A dodnes nepochopím, prostě ty vlečky se zrušily, koleje se vytrhaly. A dneska se všechno vozí kamionama, jo. Asi myslím zrovna ten Kegel nebo ta Karosa bývalá, to Iveco, tam si podle mě jako myslím musí vozit denně spousta materiálu, jo. A všechno se to vozí po silnici. Trošku mě to přijde jako zvláštní zamyšlení. Nejen, že se ničejí silnice těma kamionama a znečišťuje se prostředí, protože ten vlak je přece jenom ekologičtější, ale taky ta trať samozřejmě strašně ztratila na hodnotě, když se ty vlečky ruší, jo. Dneska se sem vozí už jenom výjimečně nějaký náklad do Mýta, což je většinou uhlí, do Cerekvice uhlí a do Litomyšle taky uhlí, což jako v porovnání s tím, co bylo v minulosti, je dost jako chabí. A tohle je jedna z takových těch rovinek, kde si umím představit, že by mohlo být těch 100 km za hodinu. Problém teda tady je, že mezi Chocní a Mýtem už ty koleje jsou poměrně staršího data a bylo asi by potřeba, pokud by chtěli zvednout rychlost, tak vyměnit jako celý ten kolejový svršek. Ty koleje jsou opravdu takový jako... No, mohli by se vyměnit za nový. Tak trošku se nám rozpršelo, ale já si myslím, že to nebude vůbec vadit. Ten stěrač to celkem zvládá pěkně otírat a i jako docela pěkně stírá, což je na regionovách docela vzácnost. Většinou to jenom rozmazává, ale tenhle to docela pěkně stírá, takže dobrý. No a tady máme zastávku Slatina u Vysokého Mýta, zastávka na znamení. Tak je tam někdo, vypadá to, že tam nikdo není, tak to asi projedem, pokud nechce někdo vystupovat. A vystupovat nikdo nechce, takže můžeme frčet a jet do další stanice. Tady si někdo vždycky nechává kolo, tady u toho zábradlí. Se divím, že ho už někdo neukradl třeba. No a jak jsem mluvil o tom, že se tady měnily ty návěstidla a zvedaly se ty zábrzdné vzdálenosti na nějakých 800 metrů, myslím 850 metrů, tak už tady v tomhletom levotočivém oblouku máme předvěst tomu prvnímu krycímu návěstidlu před Vysokým Mýtem. Jo, to tady minule nebylo, to tady je nový. Takže tady míjíme předvěst, kde je volno, takže vím, že je na dalším návěstidle, což už je teda krycí návěstidlo, který spadá mezi návěstidla hlavní, tak tam, že mám očekávat návěst dovolující jízdu vlaku.
No a podívejte, jak je daleko to návěstidlo, jo? Takže tady prostě vidíte, že se opravdu počítá s tím, že se tady někdy v budoucnu bude jezdit vyšší rychlostí, než je teďka aktuálně těch 60 km za hodinu. A tady máme právě krycí návěstidlo, který kryje vyhybku. Tam je totiž vlečka, která teda je jako jedna z mála tady na trati využívaná denně. A zároveň je tam takový ten černý terč na tom návěstidle. To je to, že to zároveň je sloučený s předvěstí, takže tohle návěstidlo krycí zároveň funguje jako předvěst dalšímu krycímu návěstidlu, který je potom za vyhybkou, to za chvilku uvidíte. A to vlastně kryje ten silniční přejezd, kde je vlastně silnice číslo 35, která vede skrz Vysoký Mýto. No každopádně tadyhle za obloukem je teda vlečka, bývalá vlečka Oseva, dneska je to vlečka Recykling, tam se vozejí na šrotaci vagóny a není to tak dlouho, co sem odtáhli několik elektrických jednotek, Tornádo se tomu říkalo, takový starý elektrické jednotky, které vlastně byly teďka nedávno vyřazený z celého provozu. Dneska už je asi nikde moc nepotkáte. Takže tam šrotujou nejenom vagóny, ale i celé elektrické jednotky a celkem zajímavý vidět, jak to tam vozejí. Oni tam jezdí pak denně. V podstatě skoro každý den tam ten náklad jede, ať už s prázdnejma nebo plnýma vagónama. No. Tady hele po levé straně autobusy, Iveco už to nemá kam dávat, kolik těch autobusů vyrábějí. Tam taky musí být hrozná spotřeba materiálu a všechno se to vozí kamionama. Ono je to asi levnější a flexibilnější, to já beru, ale rozhodně k přírodě to teda moc šetrný není ani k tomu silničnímu provozu a ke stavu silnic. Tak, tady máme první samovratnou vyhybku, bliká bílá, takže víme, že vyhybka je přestavena tak, jak má být. To návěstidlo tam je nový, ono tam už předtím bylo takový podobný, ale oni ho vyměnili a to návěstidlo teďka schopný teda dávat i návěst, jakože vyhybka není přestavená, což je červený přerušovaný světlo. No a dopravna Vysoké Mýto. Tady už jsem taky dlouho neviděl, že by vezli teda nějaký vagóny s uhlím. Sem už si to taky nechává většinou ten člověk, co to tady provozuje, ten uhelný sklad vozit kamionem, což je teda taky smutný. No a teď musím udělat práci za výpravčího, protože tady ve stanicích už výpravčí nejsou. Je to trať řízená podle předpisu D3, což je předpis pro tratě se zjednodušeným řízením drážní dopravy, kdy si vlastně já, strojvedoucí, sjednávám další jízdu do dalšího prostorového oddílu s dedikujícím dispečerem. Tohle vlastně všechno dělali dřív výpravčí v těch stanicích, ale tady už samozřejmě výpravčí nejsou. A zde je vlak 15008 dopravně D3 Vysoké Mýto na třetí koleji, vlak 15008 dopravně D3 Vysoké Mýto 1058 a může odjet vlak 15008 1059 z dopravny D3 Vysoké Mýto do dopravny D3 Vysoké Mýto město Miřovský příjem. Rozuměl, může odjet, Miřovský konec. Tady, co nám ještě přibylo, tak je tady vlevo na té dopravní skříni světýlko, protože tady si musíme pouštět přejezd sami dálkovým ovládáním a to světýlko mě informuje o tom, že teda to zařízení na to zareagovalo, ale vidíte, že dlouho trvá, než ty závory tam spadnou, teď už jdou dolů a ještě nějakou dobu trvá, než se rozsvítí přejezdník, který mě ujistí o tom, že je to všechno v pořádku zavřený. Každopádně už to mám vypočítaný, že jakmile spadnou závory dolů, tak se můžu rozjet, obzvlášť když jsem zpožděnej, tak se snažím nahnat každou vteřinu a než dojedu k tomu přejezdníku, tak se to rozsvítí, vidíte, už to svítí a můžeme frčet do další stanice. Tak tady je druhá samovratná vyhybka z druhé strany, pak uvidíme, až pojedeme zpátky. Tady za zmínku stojí tahleta ruina. Taková ta zajímavá budova s tím komínem.
To je bývalá budova pivovaru Vysokomístského. Má to teda novou střechu, ale jinak je to úplně vybydlený, no. Nevím, jestli s tím mají nějaký plány. No a tady nám začíná nechvalně proslulej úsek tratě z Chocně do Litomyšle, Vysoké Mýto a jeho 4 nezabezpečený přejezdy. Oni ty přejezdy teda zabezpečený jsou, problém je, že to zabezpečení spočívá pouze ve výstražných křížích. A vzhledem k tomu, že je to uprostřed města, tak tady bývá docela velký provoz a já do dneška nepochopím, jak je možný, že v rámci bezpečnosti tady není prostě aspoň nějaká světelná výstražná signalizace, jo. Protože ty auta tady opravdu jezdějí na poslední chvíli, teď třeba není takový provoz, jo, v tuhle dobu, ale když je třeba špička kolem té 2:30, tak to vám klidně ani se nerozhlídnou a vyjedou vám přímo před vlakem. A taky to není žádná výjimka, že tady každou chvíli dojde k nějakému střetu, jo, s autem. Lidi to tady odmítli, protože ty přejezdy zabezpečovaný být měli, ale lidi nechtěli, aby jim to tady furt cinkalo. Byla na to nějaká petice údajně, takže zůstalo jenom u těch výstražných křížů a mně to přijde docela jako hazard s lidskýma životama a s majetkem, jo, protože když dojde ke srážce s autem, tak to je vždycky mimořádná událost. Na 2 hodiny minimálně zastavený provoz, všechno musí se vyšetřit. Nepochopím, proč se dala přednost požadavkům vlastně těch místních proti bezpečnosti. Bezpečnost by měla být prostě u mě na prvním místě. A nejde o bezpečnost jenom jakoby na těch přejezdech v rámci chodců a řidičů, ale i o nás. Pro mě je to strašně jako pro strojvedoucího stresující, když vidím, že mě prostě na poslední chvíli někdo vjede na ten přejezd. Jo, i to jako, že furt člověk musí být ve střehu a očekávat, že mu tam nějaký blbec jede. Tak, tohle je doprava na Vysoké Mýto město, to není zastávka, je to taky bráno jako stanice. Takže si zase musím zažádat o další jízdu do dalšího prostorového oddílu. My teďka jedeme spojený, jo, takže já tady musím chvilku čekat, protože kolega ten vlastně je přivěšený vzadu, tak se musí odpojit. On pojede zpátky do Chocně a já pokračuju dál do Litomyšle. A zde je vlak 15008, dopravně D3 Vysoké Mýto město na první koleji, vlak 15008, dopravně D3 Vysoké Mýto město v 11.03 a může odjet vlak 15008 v 11.04 z dopravny D3 Vysoké Mýto město do dopravny D3 Cerekvice nad Loučnou. Vyřelský příjem. Ano, vlak 15008 může odjet z dopravny D3 Vysoké Mýto město do dopravny D3 Cerekvice nad Loučnou. Rozuměl, Vyřelský konec. Jo, takže 2 přejezdy máme za sebou a tady ještě vlastně jeden a ještě další přejezd je tamhle o kus dál. A tam mám na YouTube jedno takový krátký video, jak takhle jedu právě, on se tady jezdí jenom 20, jo, kvůli těm přejezdům, jinak by se tady mohlo jezdit rychlejc. Ale tam mám jedno video, jak je tam prostě baba jede. Na poslední chvíli, hele, vyjela přímo před mašinu. Jako projela to, jo, ale umíte si představit, jak ve mně v tu chvíli hrklo? To jako pro moje zdraví taky není jako nic dobrýho a to je ten důvod, proč jako říkám, že by tady to zabezpečovací zařízení nějaký světelný, minimálně světelný bejt. Dobře, závory tam nedávejte, ale kurně aspoň nějakou světelnou výstražnou signalizaci, aby ty auta věděli, že ten vlak jede, jako to by tam prostě mělo být jako povinně. V tom prostě bez debat. Do toho nemají jako lidi tady co kecat, tady máme prostě bezpečnost na prvním místě auto. No nic. Takže pokračujeme dál, tady po pravé straně městský úřad, Vysoké Mýto. Mimochodem ty stromy, jak tady po levé a pravé straně ořezali, to vypadá hrozně, tyjo. Ale asi to jednou za čas prostě potřeba udělat. Tak, kolega už se hlásí, že pojede zpátky. A tady už můžu prčet 50. Další přejezd už je zabezpečený, naštěstí závorama.
Vlak 15.043 dopravní D3 místo město na první kolej, vlak 15.043 11.06 dopravní D3 místo město dopravní D3 místo bylo místě. Ano, vlak 15.043 11.06 dopravní D3 Vysoké Víto, město do dopravní D3 Vysoké Víto. Rozumím do výkona. Tak, tady po levé straně to bylo taky takový pěkně zarostlý, teď to tam totálně vyřezali, vykáceli, tyjo. Tak to tady je teďka takový, jo, tady vidět po levé straně, jak je to vyřezaný. Jako jedna z věcí, která mě štve třeba tady, že se jako hodně kácejí stromy podél trati a různě ty křoviny si vyřezávají. Ta trať potom jako nevypadá úplně tak hezky, no ale jako chápu, že kvůli bezpečnosti to asi jinak nejde. Jinak tohleto, takový to cukání, co to dělá, tohle se nemůžu zbavit u té kamery, to dělá prostě ta stabilizace. Jak teda mašina jede do toho oblouku, tak ona tak jako postupně ujíždí s tím obrazem, aby ho vystabilizovala. A pak dochází, když dojde do té koncové polohy, že už to nemá jako kam dál posouvat ten obraz, tak začne takhle jako se cukat ten obraz. No nevím, jak se toho zbavit, jedině vypnout tu stabilizaci, ale to si myslím, že by ta stabilizace asi moc jako nevypadala dobře, no. Jako to výsledné video by bylo asi hodně rozklepaný. To jako si netroufnu vypnout úplně tu stabilizaci. No a tady nám už začíná. Tady už nám začíná stavba dálnice D35. Tady je takový polní přejezd a u toho polního přejezdu od dálnice začíná jako kopat takovou strouhu, nevím, co tam bude, jestli to bude nějaký odvod vody. A tady po levé straně v tom póli je takový kruh vynechaný. Jestli tam bude nějaká nádrž, nevím, člověče. Na to jsme ještě nepřišli, jako co tady bude, no, ale mají to tady vykolíkovaný, vybagrovaný. A tam po pravé straně v tom póli už můžete vidět nějaký nákladní auta, no tam už se jako pilně pracuje. Oni už jsou všechny ty úseky, jak kolem Vysokého Mýta, tak ze Džbánova do Tržku a z Tržku kolem Litomyšle už je to myslím zahájený, ale pilně se zatím pracuje jenom tady vlastně kolem toho Mýta až tady ke Džbánovu. Tamhle vzadu můžete vidět nějakou vrtnou soupravu. Tadyhle po pravé straně už mají dokonce jako vyhrnutou zeminu a mají tam už to jako i uvalcovaný. Tam už dokonce i vzniká nějaký násep, to tam nebylo vidět, ale bude to vidět, až pojedeme zpátky. A hlavně tam, jak je ta vrtná souprava, tak tam bude ta křižovatka a doleva jakoby z dálnice by měla přestrať výst silnice na tu stávající silnici 35, která je vlastně teďka po levé straně za tím lesem někde. Takže to bude zajímavé, jak tady bude vznikat ten nadjezd, no. To jsem jako zvědavej. Jestli na to bude nějaká výluka, to bude přímo tady v tom místě. Tady v tom místě, no, jak to tady mají připravený. Takže Džbánov, zastávka na znamení nikde nikdo. Ten přejezd, ten by teda tady měl zaniknout, protože ho nahradí ten nadjezd. Možná pro pěší tady zůstane, aby se dostali k té zastávce. Nikdo tu není, vystupovat taky nikdo nechce, tak trčíme pryč, jsme zpuždění. No a tady ta dálnice dál bude pokračovat takhle po té pravé straně, no. Podél trati v podstatě až do té Hrušovej a teprve za tou Hrušovou se vlastně po mostě dostane na druhou stranu železnice a tam to bude hodně zajímavý. Ano, 15.043 můžou jet 11.09, dopravní D3, Vysoké Mýto, dostaňte Choseň, Sokolov. Tady teda jako vidíte, že po pravé straně, kde ta dálnice má být, tak zatím jako není ani kopnuto, jo. Ale co mě fascinuje, bylo to tady rozkopaný normálně, vyhrnutá v celé té délce té dálnice, jak má výjist, tak to bylo vyhrnutý kvůli archeologickému průzkumu. A ne, že by to nechali teda vyhrnutý, aby teda na to mohli potom mít ty stavbaři a začít jako dělat tu dálnici. Ne, oni to zase zahrnuli.
Jo, a za půl roku prostě přijedou jiný bagry a ty to zase vyhrnou. Trošku zbytečná práce navíc, ne? Mně přijde, já nevím, no. Ale jako, tohle to nebudu komentovat, nevím, třeba k tomu nějaký důvod mají, že to prostě vyhrabou na dvakrát, no tak asi jim to vydělá víc peněz, nevím. Tadyhle pravo takhle, jak tam jsou ty sloupy elektrického vedení, tak tam byl takový nějaký, nevím, jestli to má nějaká stodola nebo nějaký sklad, tak to všechno teda šlo dolů. To zbourali kvůli asi tomu, že tam právě bude někde do toho zasahovat ta dálnice. Jsem si jen tak vzpomněl, že se taky změnilo od posledně. Tak, Hrušová, zastávka na znamení. Tady by se údajně teda někdy v budoucnu měla předělávat ta zastávka a asi upravovat, aby jako byla lepší. Měla by se tady udělat ta čekárna někde na ten peron, aby to nebylo takhle bokem, jak to je teďka. Ale kdy se to udělá, těžko říct. Máme výstup? Aha, máme výstup. Tak to jo. No a prší pěkně. Celkem. Není to žádný liák, ale má to prostě své kouzlo a já jezdím rád. Takhle za toho deště. No i jako co se týče těch jízdních vlastností, tak když už takhle jako prší delší dobu, tak už to potom moc nepoznáte. Nejhorší je, když jako je sucho a začne pršet, tak to potom poznáte, jako že se vám to hůř rozjíždí, že se vám to smeká. Protože ten prach usazený na těch kolejích a potažmu nějaká res nebo něco třeba, že jo, tak jak se to smíchá s tou vodou v té první fázi deště, tak to potom klouže, ale jak se to smeje, tak už to jede normálně jako celkem. Tak přejezdník svítí, dobrý, přejezd funguje. A tady v tomhle místě by právě měl být nadjezd, kde dálnice bude překračovat trať. No a Iveco už opravdu nemá ty autobusy kam dávat, tak už jsou normálně i tady ty autobusy odstaveny, hele jo. Tady je normálně velký záchytný parkoviště pro nový autobusy. Sem jezdí vždycky autobusáci, řidiči. Tady si vždycky ten autobus vezmou a vezou ho někde prostě k tomu, kdo si ho objednal, jo, třeba do zahraničí. Tenhle přejezd je mimochodem taky pěkně blbej. Tady taky na poslední chvíli zprava vidíte, si něco jede nebo nejede. A lidi si to tam rádi zkracujou, když vidějí, že ten hlavní přejezd je ve výstraze. Tak, Cerekvice. Tohle je jedno z posledních míst, kde ještě se jako vozejí náklady. Zejména protože tady má Havelka uhelný sklady. Takže tady máme teďka aktuálně 4 vozy s uhlím. Já teda teďka musím zase nahlásit příjezd a zažádat si o odjezd. A zde je vlak 15.008, dopravně D3 Cerekvice nad Loučnou na první koleji, vlak 15.008, dopravně D3 Cerekvice nad Loučnou v 11.13 a může odjet vlak 15.008 v 11.14 dopravny D3 Cerekvice nad Loučnou do dopravny D3 Litomyšl, Vyřilský příjem. Ano, vlak 15.08 může odjet v 11.14 dopravny D3 Cerekvice nad Loučnou do dopravny D3 Litomyšl. Rozuměl, Vyřilský konec. Tady taky po pravé straně byla jedna kolej, tu vytrhali. A když už ji vytrhali, tak jsem si říkal, aby tady mohli udělat peron, aby lidi nemuseli od budovy přecházet koleje, že jo. Takže si říkám, jestli oni do budoucna nepočítají, že tady po pravé straně vznikne peron, aby byl u nádražní budovy. No jinak teda kromě toho uhlí se sem ještě tadyhle do té budovy vpravo vozí nějaký směsi, protože tady se vyrábí hnojiva pro zemědělce. A posledně jsem to tady počítal, že jsem celkem navozili asi 32 vagónů. No, to nějak bylo.
Takže tady do té Cerekvice ty náklady ještě celkem občas zajíždějí. No a tady přichází takový jeden z posledních, v podstatě jeden ze dvou posledních úseků na trati, kde jsou ještě starý dřevěný pražce a nesvařovaný kolejnice. A tady zrovna o tomhletom místě jsem slyšel, že by se letos na podzim měly ty koleje nějak měnit. Ostatně svědčí o tom, že tady mají jako i posprejovaný některé pražce teďka nově, ale to spíš vypadá, že budou měnit. Ale tehdy mě tenkrát říkal traťák, že by to tady snad měli jako úplně vyměnit za nějaký nový pražce a nový kolejnice. No, tak je vidět, že zase asi nejsou peníze, takže tam jenom vyměnějí pár dřevěných špatných pražců a nechají to tak, jak to je. Ale má to zase takový lepší zvuk, no. Na tom dřevě a ty nesvařované kolejnice to prostě má svoje kouzlo. Cerekvice nad Loučnou, zastávka na Znamení, to je taky celkem frekventovaná zastávka, ale jedeme v době, kdy tady nikdo není, no, takže výstup nemáme, můžeme projet. Tady ty dva přejezdy právě té Cerekvici na zastávce taky nebyly dlouho zabezpečený. Nebo ten jeden vlastně, tenhle ten, co jsme teďka projeli, byl, ale ten předtím nebyl. To taky dodělávali potom, to je třeba tak 3 roky dozadu. Jo, takže pořád se jako do té trati investuje, ale ne takový peníze, který by si jako zasloužila, no, aby se ty koleje předělaly, aby se tady dalo jezdit rychleji, nějaký jiný zabezpečení. Všechno to tak vzniká jako postupně. Nějaká jedna velká, rozsáhlejší modernizace, to se tady asi moc očekávat nedá. I když kdo ví, tuhle jsem četl, že chtějí elektrifikovat i tu vlečku, co je z Rudoltic do Lanškrouna. To je taky trať D3, dlouhá asi 3-4 kilometry. Takže to by bylo docela zajímavé, kdyby se podařilo elektrifikovat třeba i tahle trať z Chocně do Litomyšle. Sice je to asi nepravděpodobný, ale bylo by to zajímavé. Tak a tady za to můžu konečně vzít. Z 50 zvedneme rychlost na 60, to je úžasný. Já vždycky říkám, si dělám srandu, až otevřou tu dálnici, tak už po té železnici nikdo jezdit nebude, jako, protože sednete na autobus a budete v Litomyšli 2krát rychleji, jako po té dálnici. Já nevím, třeba ne, snad ne. Tady by se taky dalo jet rychleji, co určitě, tyjo. Taková pěkná rovinka, která si o to vyloženě říká. Je blbý, že tady jsou každou chvíli nějaký oblouky a prostě musíte brzdit na menší rychlosti. Jo? To jenom sotva rozjedete a už zase brzdíte. Tady jako pak je problém, že jako zvedat to na nějaký vyšší rychlosti ani moc jako nejde. Jako to ani nemá moc velký smysl. Tak, zastávka Řídky. Tam stojí, takže musíme zastavit, nedá se nic dělat. Tady bývala prej hospoda v tomhle baráku vpravo. Škoda, že už není. Samozřejmě pivo by si člověk nedal, ale tak jako vychlazenou limonádu, že by mu přinesli takhle, když tam člověk zastaví, to by nebylo špatné. Tohle místo, to je místo na trati, kde se to nejvíc smeká při rozjezdu. Nevím, tenhle přejezd je prostě takový nějaký upatlaný vždycky.
Tady i někdy 50% výkonu je moc, no, na ten rozjezd. Skoro ještě, když takhle prší. Ale jak se dostanu za něj, tak už je to v pohodě. Ono to není moc vidět, jo, ale tady teda ty koleje by si taky zasloužily výměnu. Jako pražce betonový dobrý, ale ty kolejnice nic moc. No a tady po straně, že jo, je silnice 35. Hlavní tak zmítá na Litomyšl. Tady nám vykáceli stromy, jak u rybníků po pravé straně, tak hlavně po levé straně u silnice, protože tam bude křižovatka a napojení na dálnici. A už tady mají taky vykolíkovaný nějaký, jako asi tady budou kopat nějaký svod vody těm rybníkům, nevím. A další úžasný přejezd, no, tady v tom tržku. Doleva není vidět, auta samozřejmě nepřibrzdějí ani, když tam mají stopku. A držek, zastávka na znamení, nikdo vystupovat nechce, nikdo nastupovat taky nechce, jeden pryč. Tady to hezky kvete. Zrovna v tuhle dobu, to je důvod taky, proč jsem zrovna natáčel touhle dobu, že to tady vždycky tak jako pěkně kvete podél trati. A tohle je to druhé místo, poslední na trati, kde jsou dřevěný pražce, no. Dřevěný pražce, nesvařený kolejnice. Ale to je jenom tenhle kousek. Hnedka tadyhle začíná nový úsek. Není moc starý, asi 3 roky. Protože tady z Tržku až do Litomyšle byly ještě starý původní koleje s dřevěnýma pražcema a s nesvařovanýma kolejnicema. Tady se jezdilo 30. No to není jako krátký úsek, to je docela dlouhý úsek. Takže tady se pak jezdila vyhlídková jízda 30 km za hodinu, to ještě pamatuju já. No a před 3 rokama, nebo 3-4 no, zhruba, tak to teda předělali konečně tady nový koleje. A ty jsou fakt jako nový a po těch se moc hezky jezdí. Ty jsou fakt jako komplet nový se vším všudy. Takhle kdyby vypadala prostě celá trať, tyhle, tak to by byla bomba. Ale furt samý oblouky, jo, tady. Tady jako moc jako asi zvednout rychlost nejde. Aspoň, že to zvedli na těch 60 teda. Já když to začali předělávat, tak jsem měl strach, že to zvednou třeba, nevím, na 50 nebo na 45. Tam ty některé oblouky jsou docela prudký. Ale fakt to teda dokázali udělat tak, že to mohli zvednout až na 60. Tak, Litomyšl Nedošín. Výstup ani nástup není. Tak jedem. Tady už jsme v podstatě na okraji Litomyšle. Tadyhle takhle po pravé straně to dřív bylo tak pěkně zarostlý, pak to tady vyřezali úplně. Taky docela škoda. A to nebyly žádný vzrostlý stromy, jo? To byly takový ty náletový dřeviny, ale člověk měl aspoň pocit, že jede nějakým jakýmsi lesem. No a teď už tady nic takového není, jo. Já to nemám rád, když se ty stromy kácejí, jo, protože mně to přijde prostě, mě to ubírá na atraktivitě té trati. Já mám rád, když ty stromy podél trati jsou, ale chápu, že kvůli bezpečnosti asi to není úplně nejlepší.
Litomyšl zastávka, výstup ani nástup žádnej. No a tady už máme ten Saint-Gobain, bývalý Vertex. Taky sem občas jezdí ráno lidi na ty směny raní. Teď teda nikdo. Tady po levé straně udělali takový posezení. Docela pěkný. Takový malý parčík. No a tady už jedu v podstatě mezi zahrádkama. Taková zahradní železnice. Můžete koukat, co je novýho u lidí tady na těch zahradách. To je vždycky paráda. To já už vždycky vidím, kde co kdo pěstuje a co kdo tam kde na zahradě má. A i ta cyklostezka taky docela dobrý nápad, že tady udělali, no, po pravé straně. No a přijíždíme do Litomyšle, na hlavní nádraží. Tady se teda od posledně nic moc nezměnilo. Konečně odvezli ten odstavený nákladní vagón, co tady byl. Ten přišel rovnou do šrotu, on byl nějaký špatný. Stál tady asi 3 nebo 4 roky. No, ten už tady není, jak vidíte. A ty hromady pražců, co tady zbyly po trhání kolejí, tak ty už jsou taky pryč. Už to odvezli. No a tady jsem taky slyšel snad nějaký zvěsti, že by se měla nějaká upravovat ta stanice, rozšiřovat ten peron, protože teď je hrozně krátký, když se jezdí parní vlak s vagónama, tak se ani nevejde k tomu peronu. Když jezdí nějaká nostalgická jízda, že by to tady měli nějak předělávat, ale kdo ví, jak to bude. A tady po pravé straně vyrost nový barák. To můžete vidět, tam taková zděná stavba. No a jsme tady. Tahle bývalá výtopna i s vodárnou, teď tady dělají nějakou dlažbu zrovna. No a já nahlásím příjezd a mám tady hodinovou pauzu, takže se půjdu najíst, střihnu vám to tady a pak pojedeme zpátky. A zde je vlak 15.008, dopravně D3 Litomyšl na 3. koleji, vlak 15.008, dopravně D3 Litomyšl v 11.27 Miřovský příjem. Vlak 15.08, dopravně D3 Litomyšl v 11.27, rozum na ostov. Miřovský konec. Pauza sice krátká, ale díky bohu za ní, jo. Aspoň si člověk může dát tady oběd v klidu a nemusí nějak spěchat. A zde je vlak 15.011, dopravně D3 Litomyšl na 3. koleji a může odjet vlak 15.011 ve 12.36 z dopravny D3 Litomyšl do dopravny D3 Cerekvice nad Loučnou Miřovský příjem. Rozuměl, Miřovský konec. Takže zažádáno máme, souhlas k odjezdu máme, tak stačí počkat na pravidelný čas odjezdu a můžeme jet. No, takže tady to, nevím jak to bude, tady zatím teda, co jsem tak nějak slyšel, tak ta vyhybka, co tady je přede mnou, co na ní de facto stojím, tak by se měla posouvat někde dál a ten peron by se měl narovnat a prodloužit. Ale co je na tom pravdy, to bohužel nedokážu posoudit. Současně s tím kolujou fámy o tom, že by se na konci vlastně toho nádraží měly dělat i návěstidla, což by asi dávalo smysl, pokud tady chtějí měnit nějak ten způsob zabezpečování těch jízd, tak
ty návěstidla tady potřeba budou. Nevím, jestli budou potřeba pro to ETCS, což je ten evropský vlakový zabezpečovač, který je vlastně už v několika úrovních a některé ty úrovně, pokud vím, tak už ani jako návěstidla nepotřebujou, ale to, co se zavádí u nás, tak tam si myslím, že to ještě bude kombinace toho vlakového evropského zabezpečovače a návěstidel, minimálně ve stanicích, takže asi tady ty návěstidla dělat se taky budou. A vím, že když se tady předělávala ta trať, vlastně z toho trošku do Litomyšle, tak už se natahovaly kabely pro to. Takže si myslím, že na to tady připravený je a i tady v nádražní budově mají takovou malou vyklizenou místnost, tam si myslím, že počítají s tím, že by se umístilo nějaký to technologické zařízení pro tohleto zabezpečovací zařízení ve stanici, ale jestli to někdy bude, jestli se toho někdy dočkáme, to je otázka opravdu do pranice, jo. Říkám, mění se to každý rok, nejdřív, že se to bude dělat jenom do Míta, pak do Litomyšle, pak to ETCS, to každý rok je to jiný, to prostě nemá smysl komentovat, prostě jednou to tady nějak upraví a nám nezbývá nic jiného, než se s tím smířit a jezdit prostě podle toho, co tady bude. Tak, máme čas odjezdu. Tady se teda zase pouští ty 4 přejezdy dálkovým ovladačem, pokud se mě to podaří. Tak na rohu budovy, tady vpravo na obrazovce, je takový malý světýlko, který by měl opět zareagovat a rozsvítit se, jo. Už to svítí, jo, krásně. No jak se to rozsvítí, tak vím, že ty přejezdy teda zareagovaly, že by to teda mělo být všechno v pořádku a potvrdí se to tím, že se na konci nádraží rozsvítí přejezdník, který mě teda definitivně ujistí o tom, že všechny ty přejezdy jsou zavřený a že všechno funguje jak má. Tady borec, který tady má ten uhelný sklad, taky už si nechává vozit uhlí jenom kamionem, což je docela smutný, no. Tady už jsem taky dlouho neviděl, že by byl jako nějaký vagón s uhlím. Ale ono to přijde zase během roku a na podzim, až se budou dělat větší zásoby. Tak, přejezdník nám svítí. Přejezdy jsou zabezpečený v pořádku, takže tady můžeme už to valit 50, ale on se to moc nevyplatí. No to je skopečka, je to po spádu, takže já to tady vždycky rozjíždím tak na těch 40. No a pak už to ono to samo zrychluje, jo, i v tom výběhu prostě, když nemáte mašinu ve výkonu. Jak je ten přejezd, přes který pojedu a je tam vlastně jako vjezd do té fabriky, tak tam prej byla taky dřív vlečka. Já nepamatuju, ale prej tady teda byla normálně vlečka taky. Všechno se samozřejmě zrušilo po tom, co se přestalo vozit do fabrik uhlí, že jo, protože se změnil způsob vytápění. Tady máme teda zastávku na znamení, ale nikdo tady není a vystupovat taky nikdo nechce. To bych se divil, kdyby chtěl někdo vystupovat takhle v rámci jednoho města. Každopádně já jako jsem chtěl říct, že to chápu, jo, že prostě to uhlí se nevozí a ty vlečky byly primárně u všech těch fabrik, hlavně na zásobení těch kotelen tím uhlím, jo. Ale jako přijde mě trošku divný, že se prostě nevozí třeba ten materiál do těch fabrik, nebo ty hotové výrobky, že se nevyvážejí po železnici. Protože to si fakt jako myslím, že to není malý objem těch věcí, které se převážejí těma kamionama a myslím si, že kdyby se to dalo vozit po železnici, že by to rozhodně bylo jako lepší. Hlavně z toho důvodu, že by prostě nebylo tolik těch kamionů, ale to jako platí, to by se muselo udělat všude samozřejmě, nejenom tady, že jo. To by se muselo prostě po celé republice takhle přemýšlet. A když to jde po té železnici, tak to vozit primárně po železnici a teprve když to nejde, tak těma kamionama. Ale podívejte se, dneska tady ta 35, jo, to je věčně ucpaný a to je kamion za kamionem, to je úplně strašný. Já říkám, já už
Já už osobně i nerad jezdím autem. Mě to prostě nebaví to ježdění autem, protože to je furt samej kamion, spousta aut, jo, a mně to prostě přijde, že ta železnice na tom tratí a je to škoda. Ale jako zase říkám, chápu, pro toho zákazníka je jednodušší si to objednat, ať mu to přiveze kamion, je to rychlejší, je to levnější, jenomže takhle je bohužel nastavená současná situace, vlády to pořád řeší a nevyřešili nic. Že? Tak, Letomyšl Nedošín, výstup, nástup žádnej, takže průjezd. No a pokračujeme v naší další krasojízdě. Příští stanice Drže. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko 7. No a tady po těch nových kolejích, ale to jede samo. Ale podívejte prostě tady, jak jsou ty oblouky úplně takový jako nesmyslný kolikrát. To je prostě dáno historicky. Ta trať samozřejmě vznikala v 19. století, ještě za Rakousko-Uherská, že jo, různě se klikatila, vyhejbala se těm pozemkům, nebo prostě kopírovala třeba vrstevnice, že jo, aby to prostě nebylo nějaký moc kopcovitý, ty koleje, a pak to prostě vypadá takhle, no, že ta trať se různě klikatí a na nějaký větší rychlosti to zkrátka není, no. I když tady si myslím, že by se taky dalo jezdit víc než 60, tady ty oblouky by to, kdyby se to nějako ještě víc naklopilo, by to určitě snesli, jenomže tady zase každou chvíli brzdíte do zastávek, tak nevím, jestli by se to vyplatilo. Tak, tady zase kousek těch krásných kvetoucích kytíček, který tady podél trati rostou, se mi to hrozně líbí. Tady to bývalé skladiště, to byla vlastně taky nějaká vlečka a to bylo drážní skladiště, to patřilo tady nedaleko k mlýnu. Teď to myslím vlastně Fullhammer, nebo jak se to jmenuje ta společnost, která jako dělá nějaký ty věci k těm mlýnům, ale nevím vůbec, o co jde, jo. Tak, tady zase nikdo, žádný výstup, nástup, tak jedem. Tenhle barák vpravo to byl taky takový nějaký drážní dům. Tam taky byla, myslím, nějaká jako čekárna. Dokonce se tady i prodávaly jízdenky, mám takový tušení, že se tehdy prodávaly jízdenky všude. Jenže to se bavíme ještě možná o první republice, no. No a tady je to teda vykácený, jak jsem říkal, po pravé straně, a tady by měla být někde křižovatka, no. Napojení na dálnici D35. Tak, hele, někdo nám chce vystupovat na Řídkým. To je dobře. Tady ty jízdní doby jsou vždycky takový, že když jedete na čas a nikde nezastavujete, tak jste pak vždycky moc brzo. Takže je vždycky lepší, když tam někdo vystupuje. Jestli zastavíte v klidu, necháte vystoupit, nastoupit a pak to vychází časově tak akorát. A tady jsou takový horší koleje, už je to taky trošku znát, už se to takový víc třese, no. No, můžeme jet dál. Tady taky jako moc často lidi nenastupují, nevystupují, ale jako v porovnání s některýma jinýma zastávkama tady přece jenom jako pravidelně každý den vždycky v nějakou tu dobu jezdějí ty lidi, jo. A to už člověk zná ty lidi, jo. Už od vidění prostě poznáte, kdo jede kam, jo, protože tady je jeden takovej starší pán pro pivo vždycky do Litomyšle skoro každý den.
Takže jak člověk prostě jezdí po té jedné trati, tak to za chvilku všechno zná nazpaměť a potom i zná i ty lidi, no. Hele, taky ten přejezd vypadá docela nevinně, ale oni sem jezdí chatkám. Tam po pravé straně za těma stromama, tam jsou chatky. Asi 2. Už se taky párkrát stalo, že mě tady vystrčil čumák. V té doby si dávám pozor, tady si z téhle strany radši houkám víckrát. A je stejně zajímavý, já to točím zhruba stejně, jako jsem točil úplně to moje první video. To znamená někdy jako první polovině května. Tam ještě byly stromy holí, ale letos tady už jsou krásně stromy olistnatělý. Je znát, že prostě letos to začalo všechno mnohem dřív, no. Tak o těch 14 dní, možná 3 neděle dřív. Ta příroda je teďka taková trošku popletená v tomhletom. Tak, tady bude další přejezdník. To je kvůli těm přejezdům, co jsou vlastně v Cerekvici na zastávce a tady krásně bude vidět, jak se to ten vlak ovládá jízdou, protože teďka jsem přejel ten bod a mělo by se to rozsvítit, jo, už to svítí. Jo, takže ty přejezdy, pokud to umožňuje situace, tak si je samozřejmě vlak ovládá tou jízdou, ale jsou tady prostě místa, kde by to nevyšlo a tak si to musí prostě člověk pouštět tím dálkovým ovládáním, jo. Protože to třeba je ve stanici a ve stanici prostě tyhle ty počítadla náprav nebo takové ty zařízení, které se dávají do kolejí, tak tam prostě by nešli dát, tak pak se to řeší právě tím dálkovým ovládáním. Tak bude tady někdo nástup. Tady bývají lidi docela často, ale teď je taková doba, jakože asi moc lidí nejezdí. Nikdo tady není, no. No jsem zvědavý, jestli se tady do toho letos teda pustí, anebo jestli tady opravdu vymění jenom nějaký ty pražce. Zatím to fakt vypadá jenom na výměnu. Příští stanice Cerekvice nad Loučnou. Myslím si, že ty pražce, co jsou označeny křížkem, tak prostě půjdou pryč a dají se nový. Ale hezky to zní na těch nesvařovaných kolejnicích. Jo, to je ta správná železnice. Když to je pak svařený, tak už to tak hezky nezní. Tak a máme tady Cerekvici, nádraží. Kdybyste chtěli, tak kolega, který dělá vlakvedoucího, tak tady bydlí a má tady takový malý železniční muzeum. Určitě není problém se s ním domluvit, kdybyste se chtěli udělat výlet a podívat se, jakou tam má sbírku různých zajímavých věcí, tak určitě není problém. Jako mně to fakt přijde, když tady vidím, jak tu kolej vytrhali po té levé straně, že by opravdu to vypadalo, jak kdyby tam do budoucna počítali s tím, že udělají peron.
Aby ty lidi nemuseli chodit tady přes ty koleje. A zde je vlak 15011 dopravně D30 Rekvice nad Loučnou na první koleji, vlak 15011 dopravně D30 Rekvice nad Loučnou ve 12:50 a může odjet vlak 15011 ve 12:51 z dopravny D30 Rekvice nad Loučnou do dopravny D3 Vysoké Mýto město. Měřovský příjem. Ano, vlak 15011 může odjet ve 12:51 z dopravny D30 Rekvice nad Loučnou do dopravny D3 Vysoké Mýto město. Rozuměl, Měřovský konec. A jinak nám tady konečně přidělali na roh baráku to světýlko, teda taky. To tady minule nebylo. Takže teďka, když pouštím přejezd, tak konečně vidím, jestli to opravdu zareagovalo. A nebo jestli to mačkám, tyjo, a ono nic, že jo. Protože tady ten přejezd, on je, tyjo, až tamhle vzadu. A tam na to přejezdový zabezpečovací zařízení není pořádně vidět. To šlo jenom za tmy vidět, že to začalo blikat, jo. Takhle vím, že to zareagovalo a že do nějakých 50 vteřin se rozsvítí přejezdník a můžu frčet, jo. Tehdy to bylo fakt na houby, protože i přes ten smrk tam nebylo moc dobře vidět. No, ten přejezd je jako zabezpečený jenom křížem a teprve tenhle ten přejezd je zabezpečený vlastně tou signalizací. Příští stanice zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. No a jak jsem říkal, tak hned tady za tím hřbitovem po levé straně, tam bude prostě ta dálnice přecházet na most a přes železnici a přes tu silnici, co tady je po pravé straně, ta 35 povede dlouhý most. To je hodně zajímavý, až to budou stavět. To asi vlaky jezdit nebudou. Zatím to má jenom vykolíkovaný, ale myslím si, že na to brzo taky vlítnou. Tak, na Hrušovej to vypadá, že nikdo nestojí. Výstup, myslím, taky nemáme, takže asi pofrčíme rovnou pryč. No hele, auto, no, to je ono. Prostě přejezdy, řeknete si, tyhle, tam nikdy nikoho nepotkáte, tam prostě přijede takhle auto úplně nečekaně. Ale čeká, to je jako chvályhodný. Víte co, totiž spousta řidičů si řekne, no jo, on bude zastavovat na té zastávce, tak to tam fiknu, jenže já nezastavuju. Takže pana řidiče chválím, počkal, až opravdu projedu, i když to vypadalo, že budu zastavovat. Zachoval se správně. A i teda neumím si úplně představit, až tady bude ta dálnice, jak to zkazí ten výhled, no, tady po levé straně. To nebude moc hezký, koukat na dálnici s autama. Radši bych koukal pěkně do dálky na ty pole. Tak dobrý vědět, že kolega už je na cestě, protože my se teďka budeme ve Vysokém Mýtě městě spojovat. No a tady nastává taková trošku kuriózní situace. Dřív platilo, že prostě kdo tam přijel jako první, tak toho druhého přivěsil a vůbec se neřešilo prostě, kdo přijede dřív. Jenomže pak někdy zhruba před 2 lety se změnil předpis, tady pro ty tratě D3. Nějakou chytrou hlavu napadlo asi z důvodu bezpečnosti zrušit současné vjezdy na stejnou kolej. Proč taky, že jo? Protože když se vlaky dopravně křižujou,
tak jedou každý na jinou kolej, aby se mohli vykřižovat, že? Jenže už zapomněli na to, že v České republice existuje i taková dopravna, jako je Vysoké Mýto Město, kde je jenom jedna kolej. No a stalo se teda to, že my tam teďka vlastně nemůžeme najet současně podle předpisu a v jízdním řádu, podle kterého my jezdíme strojvedoucí, tak máme přesně daný, který vlak je jako první a který vlak je jako druhý. No ten první je samozřejmě, který tam je podle jízdního řádu jako první, že jo? Takže je to ten vlak, co jede odchodcně. A ten, co jede od Litomyšle, přijíždí jako druhý, protože on tam je asi nějakých 8 minut mezi nimi. Jako všechno dobrý, jo? Tohle to je jako v pohodě. A on, teda ten strojvedoucí vám dá jakoby znamení, souhlas posunu a na to konto můžete najet do té dopravny a spojit se tam, jo? Jenomže nastává problém ve chvíli, kdy schodně ten vlak jede zpožděnej, což není nic neobvyklého. Mimochodem, teď je tam vlevo pěkně vidět ten dálniční násep, jak tam vzniká. No a ten vlak, když pak jede zpožděnej a stane se ta situace, že já tam přijedu od Litomyšle jako první, tak já nemůžu do té dopravny najet, dokud tam nepřijede ten vlak, který má být podle jízdního řádu první, že jo? Takže já musím čekat u lichoběžníkové tabulky, až tam najede ten zpožděný vlak a než mi jeho strojvedoucí dá souhlas k posunu, abych tam mohl najet. No a teďka samozřejmě vtipná situace, že jo, lidi už stojí u dveří, chtějí vystupovat, nemůžou, protože stojíte 10 metrů od peronu, to tam zhruba tak vychází, před váma přejezd, auta nevědějí, pojedete, nepojedete, dávají vám přednost, že jo, tak jako co, nechápu, proč tam stojíte. Takže ne vždycky jsou změny v předpisech k lepšímu, jo. Místo toho, aby nám to práci ulehčovalo, tak nám to práci stěžuje. A tady nejen, že to teda trošku komplikuje nám tu práci, ale ještě to potom nabere další zpoždění, protože já když tam čekám 5 minut a mám příjezd podle jízdního řádu do Vysokého Mýta Města 4 minuty před odjezdem, jo, kdyby se vracíme spojený už do Chocně, tak samozřejmě už pak nemůžeme odjet na čas, že? Vlak 15046 dopravně D3 Mýto Město na první koleji, vlak 15046 dopravně D3 Mýto Město ve 12:57 bělský příjem. 15046 dopravně D3 Mýto Město ve 12:57. Rozumím, bělský konec. Takže je to trošku k zamyšlení, předtím to celý roky prostě nevadilo. Kdo byl první v té stanici, tak tam prostě byl a přivěsil toho druhýho a pak prostě ze dne na den, jak mávnutím kouzelného proutku se prostě změní jedna věta v předpisu a už to nejde. Naštěstí tady teda málo kdy se stává, že by odchodně přijel tak zpožděnej, že já bych tam byl první a když už vidím, že by to jako vyšlo jen tak už jsme naučeni prostě, že jedeme tady ten kousek prostě třeba z té Hrušovej pomalejc, aby jsme prostě tam nebyli moc brzo, jo? Aby jsme mu dali víc času na to, aby tam dojel. Ono se něco dá dohnat na té trati, samozřejmě, když jedete skutečně zpožděný, hlavně v Mejtě, potom, když uspíšíte trošku to hlášení, tak se tam dá taky minutka nahnat, ale jako nevím, no, nechápu, proč tohle to vzniklo. Trošku mě to zaráží, že místo toho, aby se ty předpisy zjednodušovaly, tak se to dělá ještě složitější. To máte jako s tím hlášením, jo, jak se změnilo to slovní závazní znění. To hlášení bylo jednoduché, pak to změnili a hlásíme takový kraviny navíc. Bohužel, takhle to na železnici někdy funguje. No nic, hele. Tady zase ty úžasné přejezdy. Kolega už tam stojí. Tenhle přejezd, ten je bohužel, no. Tenhle ten tam taky vypadá, že chce najet. Naštěstí teda jako nepokračuje dál v jízdě. Vysoké Mýto Město. Ale člověk neví, on se takhle rozjede a pojede, nepojede, tyjo, mám brzdit, nemám brzdit. To je prostě na palici, no, tady ty přejezdy. Hrozný, doufám, že to zabezpečí. Mluví se o tom, že nějaký přejezd tady by se v Mejtě městě měl ještě zabezpečovat. Nevím který, ale prej se něco chystá. Možná tenhle, co jsme teďka přejeli, anebo možná ten u pivovaru, nevím.
Tak, kolega už dává znamení, můžeme jet. Takže u lichoběžníkové tabulky, kterou jsme teď minuli, zastavovat nemusím. Stačí na něj najet. A já vám to tady zase střihnu, protože teďka pojedu do Chocně spojenej takhle za touhletou regionovou a až budu vpředu, až se prohodíme, tak vám to tam dám ten zbytek jízdy. Kolega asi před půl hodinou odjel do Chocně. No, teďka točím, to je trošku už po delší době, kdy se budou mašinky prohazovat na trati. Takže kvůli křižování on odjel do Chocně, já tady mám takovou ještě půlhodinovou pauzu. A teďka pojedu i já do Chocně a ve Vysokém Mýtě se potkáme a vykřižujeme. Takže on vlastně teďka pojede do Litomyšle a já teďka místo něj tady zase budu jezdit ten úsek mezi Chocní a Vysokým Mýtem městem. Takže to jen tak pro zajímavost, abyste věděli, jak to tady na té trati funguje, když tady jezdí dvě regionovy. Tak si zažádáme o odjezd. Jinak tady teda taky kolujou teďka takový zvěsti a nevím, co na tom pravdy, že by se údajně tady doprava na Vysoké Mýto město měla předělávat. Měla by se dočkat rekonstrukce. A snad někdo jako říkal, že by i ten peron, co je tady po pravé straně, se měl přesunout na levou stranu. Tak nevím, no. Mně se to moc nezdá, ale jako asi by to možná smysl dávalo, no. A zde je vlak 15049, dopravně D3 Vysoké Mýto město na první koleji a může odjet vlak 15049 ve 14:36 dopravný D3 Vysoké Mýto město do dopravny D3 Vysoké Mýto Miřovský příjem. Zde děkující dispečer Choceň. Ano, vlak 15049 může odjet ve 14:36 dopravny D3 Vysoké Mýto město do dopravny D3 Vysoké Mýto. Rozuměl, Miřovský konec. No jako když se na to tak kouknu, tak po té levé straně, oni tam jsou sice vysázený nový stromy, ale místa na jako širší peron by tam bylo dost. A tady jde o to, že tady ten peron je docela nízký, jo, v porovnání třeba s Chocní, když sem někdo nastupuje i mobilní, prostě ať už je na vozejčku, nebo prostě má nějakou sníženou pohyblivost, tak je tam problém, že tam vzniká ten schod a třeba když je někdo na tom vozejčku, tak se tam musí dávat ta rampa, že jo. Což třeba v Chocni ne, protože tam je peron přesně ve stejné výšce, jako je podlaha toho nízkopodlažního nástupu do regionovy. Takže je dost možný, že tady opravdu nějaká změna minimálně na tom peronu bude a možná, že to fakt přesunou na druhou stranu a tady třeba na druhé straně udělají zastávku autobusu. Nevím. I takové spekulace jsou. Ale jako to jsou všechno spekulace, jo, to je prostě jedna bába povídala. To se sem vždycky dostanou takový fámy, nakonec je všechno stejně jinak, takže nechme se překvapit, jak to bude. Zatím je to pořád všechno při starým, ale tady jakoby vzhledem k tomu, jak je tahleta dopravna frekventovaná, tady opravdu některé vlaky ty jsou fakt jako narvaný, co tady stojí lidi vždycky, tak tady by si to nějakou rekonstrukci zasloužil. Tak, máme čas odjezdu. Ono i vzhledem k těm štádlerům, protože ty nemají žádnou rampu pro nějaký tyhle ty vozejčky, tak tam by to jako minimálně tu výšku toho peronu srovnat chtělo, no. Tak, tyhle ty tady asi čekají na Litomyšl, protože jak se vykřižujeme, že jo, tak samozřejmě ten hnedka pojede do Litomyšle a já pěkně frčím do Chocně. Aspoň uvidíte to křižování, když minule z toho myslím viděli taky. A i ty úžasný přejezdy, já z toho jsem vždycky na nervy. Hlavně z té pravé strany člověk čeká, že tam na poslední chvíli vyjede nějaký blázen, který nerespektuje tu stopku. Příští stanice Vysoké Mýto. A že takových expertů, který jako fakt nerespektujou to silniční značení, tady je fakt spousta, jo. To každou chvíli prostě vůbec nerozhlídnou se, nepřibrzděj, nějaká stopka je nezajímá, to je jako... A že jede vlák a houká tu už vůbec.
Jako, kdyby to bylo líp zabezpečený, nemusí se tady houkat. Já se divím, že třeba těm lidem nevadí to houkání. Mně by to třeba vadilo. A další věc je, jako nemuselo by se tady jezdit 20, že? Mohli bychom tady jezdit třeba 50. Tady taky doprava hrozně blbě vidět. Takže já doufám, že to nějak zabezpečí, no, protože to jako by si minimálně fakt už jako zasloužilo. I potom, co tady bylo různých nehod a mimořádných událostí, myslím si, že jako už na čase. Tak, tady nám přibyla návěst výstraha, to je takový ten černý kříž na tom žlutým podkladu. To slouží de facto jako předvěst pro následující hlavní návěstidlo, který nám tam přibylo, což ostatně za chvíli uvidíte. Tady teďka, jak změnili to návěstidlo té samovratné vyhybky, tak teď je to pěkně vidět, už to není na zemi tak jako minule. Navíc, když to teda není přehozený, tak to může blikat červeně, to přece jenom člověka víc praští do očí, než když to prostě nebliká, jak to bylo dřív. Protože dřív bylo prostě, že když to nebylo přehozený, tak to prostě neblikalo a to jste snadno přehlídli, že jo? Tak. Kolega tady ještě není, ale to nevadí, on za chvíli přijede. A teď to úžasné hlášení. Se vším všudy. Zadirigující dispečer Choceň. A zde je vlak 15049, dopravně D3 Vysoké Mýto na první koleji, vlak 15049, dopravně D3 Vysoké Mýto ve 14:39, Miřovský příjem. Vlak 15049, dopravně D3 Vysoké Mýto ve 14:39, rozuměl. Miřovský konec. Zadirigující dispečer Choceň, příjem. Vlak 15012 v dopravně D3 Mýto na třetí koleji, vlak 15012 v dopravně D3 Mýto ve 14:39, může odjet vlak 15012 ve 14:40 z dopravny D3 Mýto do dopravny D3 Mýto město Bělsk, příjem. Ano, vlak 15012 může odjet ve 14:40 z dopravny D3 Vysoké Mýto do dopravny D3 Vysoké Mýto město. Rozumím, další konec. A zde je vlak 15049 v dopravně D3 Vysoké Mýto na první koleji a můžu žádat o souhlas s jízdou vlaku do stanice Choceň, Miřovský příjem. Ano, může žádat o souhlas s jízdou vlaku do stanice Choceň, Sokol. A může odjet vlak 15049 ve 14:40 z dopravny D3 Vysoké Mýto do stanice Choceň, Miřovský příjem. Ano, vlak 15049 může odjet ve 14:40 z dopravny D3 Vysoké Mýto do stanice Choceň, Sokol. Rozuměl, Miřovský konec. Ono to tam není moc vidět, ale na konci nádraží můžete vidět návěstidlo, to není odjezdový návěstidlo. Ona tam svítila stůj, teď tam je teda volno, protože on jak přijel, tak to teda dirigující dispečer postaví na volno, ale je to pořád krycí návěstidlo, jo. Každopádně už je to právě počítaný dopředu s tím, že by se z toho udělalo odjezdový návěstidlo nebo nějaký cestový. Tady teda mimochodem po levé straně pokáceli stromy, to tady taky teďka, a není to tak dávno, byly dvě takové mimořádky na trati, že se káceli stromy a spadlo jim to na koleje. Jinak na tom návěstidle zase mohli jste si všimnout, byl tam ten černý terč, takže je to sloučený s předvěstí, protože tady ještě je jedno další krycí návěstidlo a to je vlastně za tou vlečkou. Takže to jsou v podstatě úplně nový návěstidla, které tady ještě nebyly minule a které vlastně tady přibyly. Tady po pravé straně vyrostla nová hala, taková ta pěkná nová budova, co tady vidíte po pravé straně, to tam taky posledně nebylo. To by měla být snad nějaká hala, kde se ne přímo vyrábí, ale nějak se tam něco dělá s tou elektrickou výzbrojí těch bateriových autobusů, co tu montujou. Ale to vím jenom z doslechu.
Tak, náklad na vlečce pořád asi uzamčený. Ještě se jim nechce z vlečky. Tady mají opravdu každý den spoustu práce, že oni se tam ráno zamknou na té vlečce a pak jedou až odpoledne vždycky zpátky a někdy jezdí i 2krát na tu vlečku během dne. Tady to je opravdu docela hodně frekventovaný. No a tady za obloukem potom je teda druhý návěstidlo, taky krycí. A to v podstatě kryje jakoby ten prostorový oddíl, do kterého teďka výjíždím mezi Vysokým Mítem a Chocní. To bude asi pravděpodobně v budoucnu odjezdový návěstidlo, protože oni chtějí udělat to, co teda vím jako z doslechu, že ta vlečka, ta odbočka bude součástí vlastně dopravny Vysoké Mýto. Takže to bude vlastně v obvodu stanice, takže odjezdový návěstidlo musí být až tady de facto za tou vlečkou. Ale jestli to tak bude, hele, to je, říkám, otázka do pranice. Já už všechny tyhle ty zvěsti beru tak nějak jako s nadsázkou, s rezervou a jenom prostě čekám, co přijde. Nemá smysl jako se zabývat tím, co bude, nebo možná bude, a nebo nebude. Ani nevím, co to je, ale taky to tu pěkně kvete. Vlak 15.012 dopravně D3 Mýto město na první koleji, vlak 15.012 dopravně D3 Mýto město ve 14.44, můžeme vlak 15.012 ve 14.45, dopravný D3 Mýto město do dopravný D3 se rekvice, Karavičky na pastvě, pěkně. Tady po levé straně to taky pěkně kvete, ale zase bílé, no jako říkám, vybral jsem si ideální dobu. Je to takový krásně barevný všechno. Takže aspoň máte možnost vidět tu trať v té nejlepší době. Tak, myslím, že máme výstup. Tak zastavujeme. Kolo tady ještě překvapivě pořád stojí. Tak, Slatinu máme za sebou, před náma ještě Dvořisko a pak už je Choceň, konečná. Každopádně, tady jestli teda oni opravdu někdy do budoucna plánují s tím, že zvednou rychlost, třeba na těch 80 nebo možná i na tu 100, a nebude jenom o tom vyměnit ty koleje, jako jo, nebo celý ten kolejový svršek. Ono tady je několik přejezdů, takových těch polních, a já si myslím, že oni, jako jestli budou chtít zvednout rychlost, tak budou muset ty polní přejezdy nějakým způsobem zabezpečit líp. Nenechávat to jenom na těch výstražných křížích. Jo. Ono totiž přejezd je zabezpečený už jenom, když tam jsou ty výstražný kříže. To je normální dopravní značka, která dává vlastně řidičům jasně pokyn, co mají dělat. Bohužel to samozřejmě nedělají, to víme všichni, ale je to tak. A vlastně ať už je tam světelná signalizace nebo závory, tak to už je v podstatě jenom doplňkový zařízení. Jo. Tady je taky přejezd. Je fakt, že tam mají připravený nějaký vývody, takové trubky, že asi se tady počítá s tím, že by to do budoucna mohlo být zabezpečený nějakým minimálně světelným výstražným zařízením. Tak, po pravé straně tady letiště Choceň. Občas tady teďka v poslední době jsem pozoroval, nalítávali vrtulníky, nevím, jestli se jako cvičili, jako nějaký přistání nebo něco, ale vždycky jako přiletěl, jako zkoušel se tam jako přiblížit k tomu letišti, ale nikdy nepřistál, zase odletěl a za chvíli znovu. A občas se stane, že tady
i nějaký to letadlo přistane. Takže jako občas se to letiště tady překvapivě využívá, byť je to takový polní letiště. No, tadyhle jak je ta brána, tak tady byla vlečka teda do toho keglu, to je teda vytrhaný. A tady po levé straně byla ještě jedna vlečka. Vyhybka už tam není, ale je tam pořád kolej. Když opadá listí, tak ta kolej vidět, jak tam je zarostla. A to bylo tady vlastně do té městské rozvodny. A hlavně tam za tou rozvodnou je potom ještě drážní měnírna, jo. Když se ty transformátory normálně vozily po železnici, dneska samozřejmě už zase vlečka zrušená, že jo. Ale koleje tam překvapivě furt jsou v tom roští. Tak tady máme nástup, tak nabereme lidi. Možná, že někdo chce i vystupovat, to už nepoznám tady ze záznamu. No a jedem. Já mám teda regionovu 814 166, to je taková docela líná, tady je to do stoupání, tak většinou to má teda docela problém se to rozjet jako na nějakou rozumnou rychlost. Tamhle nám jede nějaký rychlík v dálce už. No a odposledně právě, jak se měnily ty zábrzdné vzdálenosti a ty návěstidla se různě posouvala. Příští stanice Koceň, konečná stanice. Mimochodem tady po levé straně byla dřív taky odstavná kolej, protože Dvořisko byla vlastně zastávka v obvodu stanice Choceň. Takže vjezdový návěstidlo už bylo před Dvořiskem, ale to už vzalo za svý, když se rekonstruovalo nádraží. Každopádně tady právě je teďka předvjezd k vjezdovému návěstidlu do Chocně už tady. Dřív byla až o nějakých 400 metrů dál, ale právě to posunuli, aby byla větší zábrzdná vzdálenost. Takže opravdu tady nějaký zvednutí rychlosti v budoucnu můžeme očekávat. Tadyhle po levé straně to není vidět, vykáceli les a tamhle ten les vedle trati po levé straně byl taky vykácený. A tady po pravé straně taky někdo kácel stromy a borec prostě neřešil, spadlo mu to na kole a další mimořádka. A není to tak dlouho. No a původní předvěz byla někde tady v těch místech. Tak, na vjezdu máme výstrahu, takže můžeme vjet do stanice. Tady nám něco jede, osobák. A tady RegioJet rychlík. No jo. Jinak mě ještě teďka tak napadlo, ale to už se netýká tady tratě z Chocně do Litomyšle, že na nádraží v Chocni vzniklo muzeum, a to muzeum TT modelů, takže pokud byste se chtěli něco dozvědět o historii TTček, tak určitě přijeďte, muzeum najdete na bývalým prvním nástupišti, hnedka vedle dopravní kanceláře. No každopádně tohle to bude asi k tomuhle videu všechno. Já jestli jste to dokoukali až sem, tak vám děkuju, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, určitě nechte i nějaký komentář, jestli má smysl pro vás takhle nějaký takovýhle videa dělat i dál v budoucnu, třeba za rok zase si tady dáme tuhle trať, nebo třeba i nějakou jinou, až pojedu třeba pro naftu do Pardubic nebo do Český Třeboví. Konečná stanice, prosíme, vystupte. No a mě nezbývá nic, než se s váma rozloučit, takže si užijte příjezd do stanice Choceň a někdy příště na viděnou. A zde
jede vlak 15049, ve stanici Choceň vlak 15049, ve stanici Choceň ve 14:52, Měřovský příjem. Vlak 15049, ve stanici Choceň ve 14:52, Měřovský konec.